Tak dobré odpoledne, začneme. Milé kolegyně, milí kolegové, vítám vás jménem Ústavu chemie na chemické kavárně a ne odpolední s chemií. Tuhle akci organizujeme ve spolupráci s centrem Recetox, které nám poskytlo tyhle prostory. Poprosím vás, pokud máte mobilní zařízení nebo notebooky, vypněte si zvuk a mikrofon, protože my tuto akci nahráváme, tak aby nedošlo k nějakému rušení. Název dnešní kavárny je možnosti využití recyklovaných zařízení ve výuce chemie. Přednese nám jej pan docent Petr Šmejkal. Pan docent je vedoucím katedry učitelství a didaktiky chemie Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. V rámci své vědecké a vývojové činnosti se zaměřuje na možnosti využití školních měřicích systémů ve výuce chemie či na tvorbu výukových materiálů s ohledem na moderní přístupy a metody výuky, například na chemii ve 3D nebo chemii ve virtuální realitě. Je autorem či spoluautorem řady výukových materiálů, mimo jiné také aplikací pro tablety či výukových textů zaměřených na využití školních měřicích systémů, na nanotechnologie, na obecnou chemii, nebo také spoluautorem interaktivní periodické tabulky prvků instalované na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy v Praze. V rámci své pedagogické činnosti organizuje a vede řadu kurzů a akcí pro žáky a učitele středních škol se zaměřením na chemii a přírodovědné obory. Například ho můžete znát z některých kurzů dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, přírodovědně orientovaných táborů a dalších neformálních aktivit. Je spoluřešitelem řady evropských i českých projektů a spolupracuje se zahraničními i českými pracovišti zaměřenými na didaktický výzkum. Je členem redakčního kruhu časopisu Chemické listy a přispěvatel populárně vzdělávacích časopisů Přírodovědci a EMOL a zakladatelem či spoluzakladatelem a spoluautorem webu studiumchemie.cz a Comp.lab.eu. Tak tímto bych tedy předala slovo panu docentovi a on už vám pak poví o své přednášce. Já moc děkuju za představení, také moc děkuju za možnost tady mít dneska tu přednášku. Předně té přednášky se ještě omluvím, že jsem dorazil později. Prostě jel jsem vlakem po nějaké delší době a zrychlit nešel. Prostě jí zastavil, tak stál a nejel a pan strojvůdce odmítal zrychlit, takže se nedalo nic dělat, dodržoval předpisy, to je dobře, ale díky tomu jsem se zdržel, tak jsou v podstatě dvě možnosti, buď o to, co jsem se zdržel, to prodloužím, anebo to, co jsem se zdržel, tak to zkrátím, tak pak když tak nějak dejte najevo, co bude to lepší. Jak název napovídá, tak ta dnešní přednáška se bude týkat možnosti využití recyklovaných zařízení ve výuce chemie. Je tady napsáno, že přednáším já. Nicméně tenhle ten příspěvek a celou tuhletu přednášku jsem nevytvořil sám, taky bych rád zmínil i další autory, kterými je má kolegyně z katedry Milada Teplá. A kromě toho jsme ještě na té přednášce nebo na nějakých částech zajímavých informací, které budou obsaženy v této přednášce, spolupracovali s firmou Remobil, kde vlastně ty informace dodával hlavně kolega Miloš Polák a ten druhý Jiří Šmejkal, to je můj bratr, který pracuje v téže společnosti. Takže na data, která mi dodali, tak budou obsažena v té přednášce. Tak, jak bylo řečeno, tahle ta přednáška, nebo jak je v tom, není to jasné v tom z toho názvu, ale jak je v té anotaci, tak tahle ta přednáška bude zaměřena na vlastně mobilní telefony a chytrá zařízení, která můžeme potenciálně využít i ve výuce chemie. V podstatě je rozdělena na dvě části. První, která se týká řekněme mobilních telefonů a smartphonů, a na druhou část, která se týká toho využití té chemie. Nejprve se teda podíváme trošku na historii mobilních telefonů. Co se týče prvních mobilních telefonů, tak ty přišly někdy v 50. letech 20. století a většinou to byla součást automobilu. Protože sice byly mobilní, ale na to, aby si je člověk vzal do kapsy a někam přenes, tak to moc nešlo. Takže byly součástí automobilů. Někdy během 70. let 20. století se to stávalo trošku přenosnější, až jsme se dostali někdy do 80. let, kdy se objevil mobilní telefon, který už byl určen, řekněme, k osobnímu použití. Ten se jmenoval, byl od firmy Nokia, jmenoval se Mobira Senator a vážil asi 10 kg. Takže taky něco byste si dali do kapsy, ale už to bylo určeno pro osobní použití. Už o rok později přišlo něco, co už bylo, řekněme, zase ještě přijatelnější.
Vytvořila to firma Motorola a ten telefon se nazýval Motorola Dynatac 8000X a měl asi 1 kg. Tak to už se tak nějak jako dá, že jo. Sice pořád si asi nedovedeme představit, že bychom to nosili někde v kapse, nebo bychom si museli vytvořit opravdu nějakou velkou kapsu, ale víceméně už se to dalo nosit. Mělo to velkou baterii, která se nabíjela asi 10 hodin a ta baterie, to byl vlastně tenkrát největší problém toho zařízení, vydržela asi 30 minut hovoru. Ta baterie tvořila většinu toho zařízení, to je ostatně možná zajímavá poznámka, že tamhle ta družice, Sputnik 1, tam není náhodou, první družice ve vesmíru, ta vážila asi 83,6 kg a z toho ta baterie vážila 51 kg a vydržela 27 dní. Jo, pak už se to mohlo dělat. Takže ta baterie byl vždycky vlastně ten hlavní problém takovýhle zařízení. Nicméně, vývoj se nezastavil, vývoj šel dál. Pak se objevila v roce 1992 Nokia 111, která už fungovala na GSM technologii, už měla zase přijatelnějších půl kila. To už jsou vlastně skoro i hmotnosti, ke kterým se dneska dostávají dnešní takový ty větší smartfony. Jo. Takže to už je takový mobil, byla tam jako úžasná novinka LCD display a byl to telefon, protože se z něj dalo volat, přijímat hovory, ale od roku 1992 můžeme i SMS-kovat. Takže už se nám tam dostávaly SMS zprávy, které se ale přenášely přes tu GSM technologii. V roce 1994 vlastně přišlo něco, co bychom mohli nazvat jako takový první smartphone, nebo takový první přenos od mobilního telefonu, ze kterého se dalo jenom volat a poslat textovka, k tomu, co bychom mohli nazvat chytré zařízení. To byl IBM Simon, který měl dotykový displej, úžasná novinka, a hlavně se v něm objevily aplikace. V mobilních telefonech se začaly objevovat aplikace. Takové ty, které bychom dneska možná ani za aplikace nepovažovali, protože to byly kontakty, kalkulačka, kalendář, nějaký zápisník a podobně. Nicméně byl to zase poměrně velký pokrok na tu dobu. V roce 1996 přišel první komunikátor Nokia 9000, který nabízel zhruba to samé a kromě toho měl ještě klávesnici, takovou tu QWERTY klávesnici, že se na tom dal psát text, takže se dali pohodlně psát SMSky a podobně. Výrobci samozřejmě nepřestali s inovacema a v roce 1997 firma Kyocera přišla s mobilním telefonem, který měl fotoaparát. Zhruba o 3 roky později přišel Sharp s dalším přelomovým fotoaparátem, který měl neuvěřitelných 0,11 megapixelů. No, dneska, když máme i stovky megapixelů, tak zase dneska nás to asi neuchvátí, ale tenkrát to bylo fakt cool. Mezitím ale ještě jeden důležitý milník, v roce 1998 přišel WAP do mobilu, takže vlastně první internetové připojení, že to byl protokol, přes který byl optimalizovaný pro zobrazování internetových webových stránek na mobilních telefonech. To se nám tam začalo dostávat internet, my jsme to kdysi zkoušeli, nevím, kdo jste zkoušeli WAPové stránky, tak žádný zázrak světa to není, ale na druhou stranu v té době to bylo prostě opravdu velmi úžasný moc se připojit k internetu z mobilu, nejenom z počítače přes mobil, přes modem, přes vytáčené připojení, ale opravdu takhle z mobilu. Pak se nám začaly objevovat první Java hry. Tím pádem se musela zvětšit paměťová karta, protože ty hry většinou tvořily půlku obsahu toho telefonu, že jo? Takže musela se zvětšovat paměť. Ta se zvětšovala přes paměťové karty, začaly se objevovat barevné displeje a i lepší internet. Pak posléze přišlo BlackBerry v roce 2003, což už byl takový zase chytřejší komunikátor s klávesnicí, který kladl poměrně velký důraz na zabezpečení těch dat. No a v roce 2007, to si možná taky pamatujete velice dobře, Steve Jobs představil první iPhone. A v roce 2008 hnedka přišel Apple Store, kde si člověk mohl vybrat z nepřeberného množství zhruba 500 aplikací. Takže zase úžasný milník. V roce 2008 poté přišel i první telefon s Androidem, HTC Dream, a hned v zápětí přišel Android Market, takže Apple s tím svým iOS nezůstal na trhu příliš dlouho sám a hnedka se objevil Android, který ještě ze začátku měl spoustu mušek, ale bylo to zadarmo, takže pro výrobce to byla velice dobrá potenciální platforma, která už myslím, že dneska se docela dobře Apple vyrovnala.
No a v roce 2010 pak přišel i smartphone od Samsungu, protože Samsungy jsou nejprodávanější smartfony celosvětově, tak proto ho tady zmiňuju, Samsung Galaxy S, tenkrát jenom S, ještě to nebylo S1, posledně to začalo přicházet S2, S3 a tak dále a tak dále. Takže za tu dobu, co to tady projelo, tak se nám vlastně od toho roku 1980 něco do dnešního roku, zhruba 2022 tedy, se nám z mobilního telefonu, ze kterého šlo jenom telefonovat, jenom volat, se nám z toho stalo vlastně PC v kapse, takový malý PCčko v kapse, se kterým můžeme i telefonovat, když chceme. A samozřejmě to děláme. Takže vlastně došlo k poměrně velké změně. A teďkon tady pro vás takový malý kvíz, jo, jestli mi teda pomůžete doplnit, co by mohlo znamenat dané číslo, abychom se mohli nějak přenést k další části téhle z té přednášky. Takže co bude asi tohle to číslo? 27, 30, 30, 30, 3 miliard. Se hlásí. Co by to mohlo být? Tak tolikhle je hvězd v sluneční soustavě. Mohlo by to být? Tak já napovím. Tolik se do současné doby celosvětově prodalo mobilních telefonů. No, takže tak příště klidně nahlas. Není to na známky, prosím vás. Jo, ani to nebudem hlásit nikam, když jste se netrefili do něco takového bez obav. Tak dobrý, co těhle těch 5 miliard? To by mohly být ty hvězdy. To je se málo, že jo? Takže zase kliknem. Tak tolikhle lidí celosvětově používá mobilní telefony. Jo? Je to samozřejmě velmi hrubý odhad, prosím vás, ani žádný z těch dat, ani tyhle ty čísla neberte úplně přesně, není to jako, jo, je to plus minus poměrně hodně, ale stejně bych řekl, že je to docela dost, že jo, 5 miliard lidí. No a co těch 57? Co 57 SMSek na člověka? To mě slyší. To už je dneska moc, že jo? Tak tolikhle mobilních telefonů se celosvětově prodá každou vteřinu, každou sekundu. No, 57. No, tady vidíme, jak se ten trh vyvíjel. Jo? V roce 1983 to byly stovky tisíce až 10 tisíce uživatelů. Rozhodně to nebylo moc, když to stáhneme k obyvatelstvu. V roce 1993 to bylo zhruba 10 milionů uživatelů mobilních telefonů. To už je docela dost, že jo, když si vzpomínám, že je to celá Česká republika, ale když to srovnáme třeba s obyvatelstvem Číny, Indie nebo Spojených států, tak to zase tak moc vlastně není. Do roku 2005 se nám to zmnohanásobilo, to už bylo těch uživatelů zhruba 2,1 miliardy, za pět let potom už 4,6 miliardy, no a člověk by řekl, že se to do roku 2020 tím mělo zdvojnásobit zase, že jo, ale ono už není kam. Takže teď je to tak, že v podstatě každý člověk na planetě nějakým způsobem mu připadá nějaký mobilní telefon, jo? Ne úplně všichni ho používají, ale je to rozhodně většina. Odhaduje se, že je 20 až 50 miliard připojených zařízení. Do toho jsou samozřejmě daný i zařízení, který používají firmy a tak, takže na jednoho člověka jich připadá víc. No a v roce 2020 a zhruba 5,8 miliardy je připojeno k internetu skrze mobilní síť. No, telefonu, mobil. Takže ty čísla jsou obrovský. Teď on teda, co to ten telefon vlastně znamená a co to je? Jo, možná, že jste zaznamenali, že jsme na Přírodovědecké fakultě připravili takovouhle interaktivní tabulku prvků. Takže pokud chcete, tak se tam můžete podívat. A můžete se na všechny ty prvky podívat v životní velikosti takzvaně. Chybí tam jenom ty, co jsou radioaktivní a ten, kterých se bojí, a ty, kterých se bojíme, což je jenom fluor. No. A pokud se vám nechce vážit cestu do Prahy na tuhle tu tabulku, tak možná, že byste mohli zkusit rozebrat mobil, protože tam těch prvků bude taky docela dost. Jo. Protože takový mobilní telefon, nebo lépe řečeno smartphone, je poměrně komplexní zařízení. Jo. Je tam, tohle to jsou látková
procenta a za nima jsou hmotnostní ty závorce. Plastu je tam asi 55%, ale protože ten uhlík a vodík jsou poměrně lehoučký, mají malou hustotu, tak asi 17% hmotnostních. Mědi, tý je tam 8%, deska 15%, hliníku 9%, železa asi 8%, pak je tam křemík, v podstatě ve dvou formách, jako čistý, 4%, a nebo jako sklo, to je asi 5%. A pak jsou tam ještě další prvky. Takže jaký? Takže ty, o kterých jsme teď mluvili, ještě jsem trošku jako vynechal hořčík a chrom, my jsme zase taky trošku ušetřili času ještě na tu druhou část, tak těch je tam zhruba víc než 1 gram. V tom mobilním telefonu nebo ve smartphone. Když se tady podíváme na ty zelení, tak je tam asi 0,1 až 1 gram. Jo? Takže sem patří třeba titán, strontium, bárium v nějaké formě, wolfram, zinek, cín nebo neodym. O některých z nich budeme zase mluvit. Pak jsou tam takový, kterých je tam ještě míň, takže mezi zhruba 0,01 gramu a 0,1 gramu jsou to žluté. Tady jsou důležité třeba stříbro a zlato. Zajímavosti je třeba dysprozium a pak takový známější prvky vanát, molybden nebo taky tantal, to je poměrně důležitou složkou mobilních telefonů. No a těchto je tam méně než 0,01 gramu. Takže dalších poměrně značné množství prvků, třeba litium je z těch, o kterých asi víme, že tam je a že bude docela důležitý, ale jsou tam i další kadmium, arzen, samozřejmě germánium a podobně. Takže tyhle se nějakým způsobem můžou do těch funkčních součástí mobilu dostat. No, pak jsou tam ještě další, které tam určitě jsou, ale zatím se to jako moc nevyplácí kvantifikovat, protože je jasný, že tam je uhlík, ale nemusíme vědět, kolik úplně přesně, a tak dále. No, když podečteme ty, co jsou radioaktivní, to jsou teď ty žlutý, počítáme si to, tak v tom mobilním telefonu není asi jenom 18 prvků periodické soustavy. Takže je tam toho poměrně hodně. Když se to přepočteme na cenu, tak nejdražší z toho, co tam je, a co teda určitě stojí za to z toho pak získávat, tak to je zlato. No. Zase ty údaje se hodně liší, kolik ho tam přesně je, ale asi 73% ceny jenom kovů, které tam jsou. Teď nemyslím toho smartphonu, protože to se určuje strašně špatně, ale těch kovů, které tam jsou jako takovejch, tak tvoří to zlato. Pak je tam strašně málo paládia, ale vzhledem ke své ceně je to 11% zhruba ceny toho mobilu a ty ostatní, to je potom asi 13% ceny. Tak se teďko na některé ty nejdůležitější vybrané prvky podíváme, kde jsou v tom mobilu a co tam tak zhruba asi dělají. Tak jak jsem říkal, ty důležité poměrně jsou zlato, stříbro, paládium a platina. Toho zlata vlastně je tam poměrně málo, jak jsme viděli, jo, je to mezi asi 2 až 25 mg. Tak je hodně malý množství, nemá cenu, kvůli tomu nemá cenu, abyste teď nezačali rozebírat mobil a brousit SIM kartu, kde je taky, ale jo, je tam asi takovýhle množství. Jenže když vybereme tunu mobilních telefonů, tak by to dělalo zhruba 150 až 300 gramů na tunu smartphonu. Samozřejmě záleží na tom, jaký bychom vybrali, no, takový levnější, tam toho je méně, ale v těch vlajkových lodích jsme se úplně v pohodě na těch 300 gramů asi dostali. Pokud hledáme nějaký rentabilní ložisko zlata, tak rentabilní ložisko je zhruba, udává se, na některých stránkách jsem našel i od 1 gramu, ale tak obecně se udává asi od 3 až 0,5 gramu na tunu toho ložiska. Takže vidíme, že v těch mobilních telefonech je toho vlastně o hodně víc. No, takže tady vidíme, že potenciálně by mobilní telefony mohly být docela dobrým zdrojem pro některý kovy. No. Akorát, co je blbý, že je to tam všechno hrozně smíchaný a úplně nepříjemně se to bude oddělovat. Jo? Nicméně na internetu najdete i řadu postupů, a zase nedělejte to úplně detektivně rovný. Na internetu najdete řadu postupů, jak to zlato v podstatě třeba v domácích podmínkách z toho mobilního telefonu dostat. No, tak stačí si dát YouTube a jsou tam postupy, jak to udělat, jak dostat prostě zlato z mobilního telefonu. To zlato je tam strašně důležitý. Ono sice zlato není nejlepší vodič z těch, řekněme, běžně používaných, to je stříbro.
Ale stříbro má tu nevýhodu, že i když je to ušlechtilý kov, tak pořád je poměrně reaktivní, hlavně se sírou nám reaguje úplně perfektně, že za výjimku toho černého, nevzhledného sulfidu stříbrného, který vidíme tamhle na těch lžičkách. To jsou stříbrné lžičky, ale člověk by to neřekl. Jo. My i máme vlastně v té sbírce, jak jsem mluvil, dvě stříbra, jedno, na které lidi hmatají a druhý, který tak je jako nakoukání. No a to nakoukání, to je krásný, ale to, na který lidi šahají, tak to vypadá přesně takhle. A když dáváme studentům hádat, co to je, tak nikdo nepozná, že je to stříbro, protože takhle hnusný nemůže být stříbro. No. Ale je to stříbro a to je lepší vodič než zlato, ale prostě je přece jenom trošku reaktivní a když se mechanicky namáhá, tak reaguje lépe a lépe. Že proto se tam používá zlato, platina, případně paládium na ty kontakty, které jsou mechanicky namáhané a u kterých opravdu chceme, aby vydrželi, u kterých se prostě nesmí stát, že zemřou. Takže tam se používá právě zlato, paládium, případně platina. Takže jsou v těch namáhaných kontaktech různě ve plošných spojích, kde je prostě potřeba zabránit korozi. Toho stříbra je v tom mobilu podstatně víc. A taky v podstatě se dá docela dobře z toho mobilu získávat, i když u toho stříbra už je to, je tam asi 10x víc, ale už to přestává být trošku rentabilní, no, toho získávání stříbra. Tak, to zlato, to stříbro se potom používá v méně namáhavých kontaktech a hlavně třeba v těch vodivých lepidlech. Možná, když jste někdy si přidělávali procesor na desku, jo, a na to přidělávali větrák, tak tam se právě používá pasta, ve které je stříbro a úplně stejný princip se používá v mobilních telefonech. To stříbro se prostě se z něj udělá prášek, dá se to do nějakého plastu a ten prášek a ta pasta je potom prostě vodivá. Že to při dobrém kontaktu dobře vede, tepelně i elektricky. Takže to jsou zlato, stříbro, paládium, platina. Pak samozřejmě nesmíme teda tím pádem zapomenout na měď, který je tam vlastně nejvíc. A samozřejmě se využívá toho, že má výbornou elektrickou vodivost, přitom ještě tak docela slušně vydrží a je ještě hodně levnější než stříbro. To je asi ten hlavní důvod, že jinak by tam bylo to stříbro, ale by přece jenom ta měď je taky kvalitní a levná. Takže společně s dalšími kovy je v podstatě na desce s plošnými spoji a tady vidíte takovou desku, kde vidíte, že tý mědi je opravdu hodně. Taky se používá díky vynikající tepelným vlastnostem na chlazení různých chladičích a podobně. Když je prostě někde měď, tak to chladí velice dobře. Tak další důležité kovy, které tam jsou litium a kobalt a ty tam jsou společně samozřejmě s uhlíkem a kyslíkem. Asi dobře víte, že litium a kobalt jsou důležité složky baterie, litium, kobalt a uhlík. A vlastně i ten kyslík, s tím by to nešlo. Jsou důležité složky, to je lithium baterie, která se dnes asi nejvíc používá do baterií, do mobilních telefonů, ale i do notebooků a spousty dalších zařízení. Pokud to prostě má být lehké, tak tahle ta baterie je asi to nejlepší, co můžeme použít. Kobaltu je tam asi 4%, lítia je tam asi 3-4% a vlastně zatím je skrytá docela pěkná chemie, zatím jak funguje ta baterie. Ta baterie je složena v podstatě ze dvou částí, z anody a katody. Jak je vidět tady, na tom spodním obrázku, nebo ono je to jedno, kterým to je z těch dvou. Ta anoda, to je vlastně grafit a v něm je inkorporováno litium. To je hezky mezi ty plochy, že, jak jsou na sebe položené ty desky toho grafitu, tak v tom je litium. No a při vybíjení v podstatě tam probíhá tahle reakce, vzniká nám tam grafit a kation litia a dále vznikne elektron. A tenhle ten elektron, ten nám vlastně putuje přes ten vnější obvod a tím nám vzniká ten proud a tím pádem vlastně nám vzniká ta elektrická energie. To litium potom dojde na katodu, to druhá elektroda, což je v podstatě oxid kobaltu. Tam se to spojí s tím litiem a s tím elektronem, který nám putuje takhle kolem dokola a vznikne nám tahle ta sloučenina a tím se nám vlastně produkuje proud. Přesně naopak ty reakce probíhají, když to nabrzdíme. Důležitý, že se to dá znova a znova nabíjet, že nemusíme pokaždé, když se nám vybije mobilní telefon, což je skoro vždycky rychlejší, než bychom chtěli, že jo,
takže tam nemusíme dávat novou baterii. Takže dá se to znova dobíjet. Celkově ta reakce vypadá takhle. Elektrolyty jsou většinou nějaké takové soli litia, které jsou rozpuštěny v organickém rozpouštědle. To je potom blbý ve chvíli, kdy se nám ta baterka prorazí, že jo, tak nám to litium začne reagovat s vodou, který přece jenom nějaká do vzduchu je, začne nám vznikat vodík, ten nám chytne, když se nám spojí s kyslíkem a vznikne tam někde nějaká jiskra, což při zkrátí prostě vzniká, a chytne nám to organické rozpouštědlo. Tím pádem nám potom hezky hoří ten mobilní telefon a když to vybírá ještě malá, tak se nám to hezky natlakuje a může to i vybouchnout. Tohle to byl vlastně problém, že ty elektrodové prostory měly příliš blízko, jestli jste slyšeli Samsung Galaxy Note, že ho vybuchoval, nesmělo se s ním do letadla, teď si nejsem úplně jistý, která to byla řada, jestli nějaká 6 nebo něco takového, tak v podstatě měl strašně blízko tyhle dvě vrstvy a k tomu proražení docházelo strašně snadno a zkratu a tím pádem hořel a vybuchoval díky těm bateriím a nesmělo se s ním do letadla, člověk musí ukázat, jaký má mobil. A když měl zrovna tohle ten špatný, tak prostě nesměl do letadla. Jak dobře víte, tyhle ty baterie se nesmí ani přebíjet, ani moc vybíjet. No, to znamená, není dobrý ho dát na nabíječku a jít si lehnout a dřímnout si a čekat, až se dobije do 100% a pak ještě ho přebíjet. Naštěstí teda v modernějších telefonech, v těch kvalitnějších jsou obvody, které vlastně zastaví to nabíjení, takže on se zase tolik nestane. Víceméně není dobrý je přebíjet a není dobrý je ani úplně vybíjet. A to už se stát může. Jo? Takže vždycky se doporučuje, aby ten mobilní telefon byl vybitej tak maximálně na 20-15% kapacity a pak už se připojil na nabíječku. Ano? Že právě nové mobily stejně jako mají ochranu proti přebití, tak mají i ochranu proti tomu vybití, že ten mobil vlastně, ta baterie má nějaké 3 volty minimální napětí, při kterém se ještě neničí a při tom napětí mobil ukazuje 0%. Ano. A vypíná se. Je to tak, dělají to takhle výrobci, ten mobil se prostě vypne, je to softwarová záležitost, která se dá obejít, ale není moc dobrý to dělat, protože pak právě probíhají tyhle ty reakce, když se vybíjí, tak to vzniká oxid litný a tato reakce je nevratná, takže vlastně přijdeme o část kapacity té baterie, protože ubereme si ty jonty. Stejně tak tomuhle z tomu dochází při tom nadměrném nabíjení. Takže určitě to správně výrobci to řeší a snaží se v podstatě do softwaru zahrnovat, aby jsme to nemohli přebít a aby jsme to nemohli moc vybít. Takže tohle z té baterie, to si myslím, že sem trošku patří, protože je to taková pěkná chemie, že jo, a je to pěkná chemie, teda nejenom jak ta baterka funguje, ale je to i pěkná chemie, když nefunguje, dojde k tomu ztratu. Na co si člověk má dát pozor, když má někde litium, to je krásná ukázka, vlastně taková školní, co se stane, když nám litium reaguje s vodou. Tak, další důležitý prvek, který máme v mobilních telefonech, je samozřejmě křemík. Ten se nám nachází, jak už jsme říkali, primárně v tom krycím skle displeje a pak samozřejmě v těch čipech. Takže v CPU, to znamená v tom procesoru, pak se nám nachází samozřejmě v čipech obvodu a i RAMky, ty paměti RAM, Random Access Memory, jsou z křemíku. Je zajímavý, že pro člověka křemík vlastně není biogenní prvek, nějak ho nepotřebujeme ke svému životu, ale já jsem tady schválně dal teda nebyl, protože pro některých lidí už ve mně, když jsou bez mobilního telefonu, nebo bez počítače, tak už nedokážou žít, takže pro jistotu tohle. Tak je ho tam docela dost a zase křemík je takový zajímavý prvek, on je vlastně druhý nejrozšířenější prvek zemský kůry, skoro všude. Ale nikdy tam není sám, vždycky v molekulách. Když z něj potřebujeme udělat ten čip, tak ho nějakým způsobem musíme získat. On je buď pouze křemičitem, nebo nějaký křemičitanek, nebo hlinito křemičitanek, prostě může být lec kde. A tak ho musíme vyrobit. Křemík se vlastně vyrábí úplně normálně z písku. Takže tady na pískoviště, jsou to trošku čistší písky, nebo se musí pročistit, ale je to v zásadě nějaký písek, jo, který má vysoký obsah toho oxidu křemičitého. No a pak se použije normálně chemie, všechno je to vlastně, teda výroba toho procesoru je hodně chemický proces, protože se vezme uhlík a tím se to redukuje. Vzniká nám buď oxid uhelnatý nebo oxid uhličitý, takže úplně klasické redukce. Dělá se to většinou redukcí tabeniny
čistého oxidu křemčitého a používá se k tomu oblouková elektrická pec a grafitová elektroda. Je jasný prostě, že dělat z toho takovou směs, aby se nám to dobře redukovalo, bude vyžadovat vysokou teplotu. Jenže ten křemík, který získáme, není dostatečně čistý, takže se ještě musí rafinovat a čistit, a to se dělá pomocí takzvaného Siemensova postupu, kdy se vlastně ten křemík nechává reagovat s kyselinou chlorovodíkovou, vznikne tahle statiková sloučenina, anebo taky chlorokřemičitý, anebo kyselina trichlorokřemičitá, a ta se nám potom při vysoké teplotě rozkládá a vzniká ten křemík, kyselina chlorovodíková a zase CCl4. Ty tikavé sloučeniny vedeme většinou přes vrstvu vysoce čistého, který nám vznikají, a ty, který potom chceme nechat rozložit a krystalizovat, tak ty vedeme přes vrstvu vysoce čistého křemíku, který vlastně slouží jako zárodek. Takže potom nám při tom růstu vzniká čistší křemík, ale pozor, je polykrystalický, což pro procesory to se nedává nebo není tak, nejde prostě. Polykrystalický křemík nemůže v procesoru fungovat. Takže se používá zonální tavení, kdy vlastně posouváme přes takový zahřátý kruh na vysokou teplotu. Posouváme, jo, zase zmiňuji vysoká teplota, takže posouváme ten krystal toho křemíku a ty nečistoty se nám koncentrují potom na kraji tyče, kterou potom jenom urveme a nebo nějakým způsobem odrazíme a máme čistší křemík. No. Z té taveniny, té produkci se říká čochralského proces, v podstatě tím zárodkem je vysoce čistý nějaký monokrystal křemíku, ten se vloží do taveniny, tam se jim otáčí a pulzuje, je to poměrně složitý a náročný proces a je tam přesně definovaný program, aby nám vzniknul tak čistý křemík, jak potřebujeme, a tak monokrystalický, jak potřebujeme. Všechno se to dělá v čistém křemení a pod argonem. No. Když se člověk na ten proces podívá, tak je to jedna komplikace za druhou. Vysoké teploty, nároční procesy a taky vysoká čistota, pokud z toho chceme mít procesor. Jo. Takže dostaneme tu tyč, takovouhle pěknou, taky bych chtěl jednu mít, ale nemám teda, se chráněj. A ta se nařeže na wafery, na takový tenký plátky, které jsou základ toho procesu. Ty wafery se pak rozmalou. A vyleptá se na ně, a pozor, zase fotochemicky, takže další chemie, obvody, nějak se tam prostě nanesou ty vodiče, všechno se to přikryje a pak se to začne testovat. No. Při tom testování se oddělí ty procesory, které v podstatě jsou k ničemu, které nemají dostatečný výkon, nebo je vyprodejné, a nechá se, a pak se, mám pocit, že je to od 5%. Jo, že z toho se pak vemou ty slabý procesory, který jakoby se dají ještě prodat, ale žádná velká sláva to nebude. A pak se z těch várky vyberou ty silný procesory, který potom musí zaplatit všechno to, co jsme vyhodili. Takže proto je procesor tak drahej. A samozřejmě dodržování čistoty je tam zásadní. Tam jediný zemko prachu vlastně znemožní funkci toho procesoru. Takže jaký jsem četl, tak ten prostor, kde se dělají procesory, je zhruba 100 000krát čistší než nemocniční pokoj. No, takže až příště budete potřebovat hospitalizaci, tak řekněte, že chcete do výrobny procesoru, tam vás určitě nic nenakazí. Je velmi čisté. No, víceméně pak se procesor zapouzří a dá se použít. No, je zřejmý, že to bude stát celý hodně energie, a bude to celý vlastně energeticky, ta efektivita toho procesu je poměrně nízká. No, je to prostě pár procent. Tak, to je křemík. Další, co se používá v mobilních telefonech, je gallium, arzen a indium. A ty se vlastně používají stejně jako křemík, to znamená na polovodiče, ale většinou na polovodiče, které jsou nějakým způsobem součástí displeje. Oni mají v těch displejích lepší mechanické vlastnosti než křemík a lépe se jim ladí ty vlastnosti elektrické. Jak vlastně ty polovodiče fungují? Samozřejmě to dobře známe, ale říkal jsem si, taková oblíbená část obecné chemie, tak to zopakneme. Jak vlastně funguje polovodič a proč je tam vlastně ta dobrá laditelnost toho gallium arzenidu nebo případně indium arzenidu. Tak dobře si pamatujeme na metodu lineární kombinace atomových orbitalů pro vznik molekulových orbitalů. Že?
Tady je vlastně ten energetický nakres, takže tady na ose Y máme energii a tady máme jeden atom, tady máme druhý atom, aby se to všechno vyšlo na ten jeden obrázek, tak oba dva atomy jsou nakreslené tady, ty se zkombinují a vznikne jeden atomový orbital, který má nižší, pardon, molekulový orbital, který má nižší energii, to je ten vazebný, a pak vznikne jeden protivazebný, který má vyšší energii. Když máme tři atomy, tak zase vznikne jeden s nižší energií molekulový orbital, druhý molekulový orbital s vyšší energií a třetí má tu energii stejnou. Když máme čtyři atomy, tak nám zase vznikne jeden, který má hodně nízkou, druhý, který má trošku vyšší, třetí, který má ještě trošku vyšší, vyšší než ty původní atomové orbitaly, a pak čtvrtý molekulový orbital s vysokou energií. Máme devět atomů, a už to nebudu popisovat, je to jasný, že jo? A tady nám vznikne vlastně takhle devět hladin, z nichž část zaplníme elektrony a část samozřejmě zůstane nezaplněná podle klasického výstavového principu. Když máme těch atomů hodně, to znamená vlastně propojíme všechny do jedné krystalové mřížky, tak nám tam vznikne polovina obsazených molekulových orbitalů a polovina neobsazených molekulových orbitalů podle toho, jaký je rozmístění těch elektronů v té krystalové mřížce. A můžou vlastně nastat tři záležitosti, pokud jich je tam hodně těch atomových orbitalů. Buď dojde k tomu, že vlastně, jak se nám takhle dělí ty vazebné orbitaly a ty protivazebné orbitaly, tak tady vznikne takový pás těch vazebných orbitalů, tomu se říká valenční pás. Pak nám tady vznikne takový pás z těch protivazebných orbitalů, tomu se říká vodivostní pás. A mezi nima vznikne nějaká mezera, anebo mezi nima nevznikne mezera. Vzhledem k tomu, že tenhle ten pás je zaplněný elektrony a tenhle ten pás je naopak prázdný, tak pokud dojde k tomuhle tomu, tak ty elektrony tady otáč vlastně můžou poměrně snadno skákat do toho vodivostního pásu a cestovat napříč celou strukturou. Což znamená, že takováhle látka bude potom vést elektrický proud a také teplo, protože tepelný pohyb těch elektronů samozřejmě lze převádět přes to médium, přes ty elektrony. Že tohleto bude vlastně schéma, struktura pro kov. Tohleto to je schéma nebo struktura pro izolant, jo? Protože tady je ten zakázaný pás, kde vlastně nemůžou ty elektrony být, nemají tam ty energie, tak ten je tak široký, že prostě ani tepelná energie nedonutí tenhle elektron z toho valenčního pásu, aby přeskočil do toho vodivostního, mohlo nám to cestovat v té struktuře. No a pak tady máme takový hodně malinký zakázaný pás. Tady v podstatě může dojít k tomu, že ty valenční elektrony z toho valenčního pásu můžou, pokud to zahříváme, skočit do toho vodivostního pásu a můžou se tam pohybovat. Takže to bude znamenat, že tady v tom případě nám bude růst vodivost s teplotou, což je právě charakteristické a typické pro polovodiče. Že proto tohle je vlastně polovodič a ty se právě využívají pro tvorbu těch procesorů a mikročipů a podobně. Tak. Někdy se může stát, že, to vlastně už jsem ukazoval, že ta díra je poměrně veliká, takže normálně u samotného pohybu se tak neděje, ale my, když uděláme nějakou směs právě polovodiče, že třeba smícháme arzen a fosfor že přidáme arzen nebo fosfor k nějakému typickému polovodiči, jako je křemík nebo germánium, tak vlastně nám tam vznikne, ale máme, ty by normálně nevedly, jo, takže tady máme poměrně velkou mezeru, ale tím, jak tam přidáme ten arzen nebo fosfor, nebo gallium nebo indium, tak tím, jak je tam přidáme, tak tady nám vlastně vznikne taková extra hladina, na které jsou teď ty elektrony, protože tady je jeden elektron navíc, tak tady jsou ty elektrony.
A vlastně v tuhletu chvíli se tyhle elektrony už můžou poměrně snadno dostat do toho vodivostního pásu a vést elektrický proud. Takže takhle vlastně vytvoříme polovodí z něčeho, co by původně nemělo třeba ty vlastnosti vodivostní, jaké my chceme. A co je důležité podle toho, jak ty prvky kombinujeme, tak můžeme vlastně tu hladinu tohoto toho pásu, které prvky kombinujeme, tak ho můžeme posouvat. To nám vlastně umožňuje právě to ladění těch vlastností toho směsného polovodiče. Takže to jsou polovodiče, které jsou určitě důležité a dostáváme se k dalším prvkům, jako je indium, cín, europium, terbium a ytterbium. Tyhle prvky se společně používají, kromě ještě teda dalších, tak se používají v displejích. Takže indium a cín, ty se vlastně používají v takzvané ITO vrstvě, což znamená, nebo je to zkratka pro indium tin oxide, který má tu důležitou vlastnost, je to vlastně oxid india, který je dopovaný cínem. A ten má tu vlastnost, že je zároveň průhledný a zároveň elektricky vodivý. To znamená vlastně ideální pro tu dotykovou vrstvu. My potáhneme to sklo touhletou dotykovou vrstvou a jakmile se toho dotkneme, tak generujeme vlastně v té vrstvě nějaký náboj a pod tím je ten kalibrovaný displej a podle toho, kde se objeví ten náboj, tak my vlastně, tak vlastně ten mobil ví, kde jsme se ho dotkli. Takže to je, tam jsou teda hlavně indium a cín. No a europium, terbium a ytterbium, ty mají poměrně dobré luminescenční vlastnosti, takže se zase používají do těchto displejů do obrazovek. Jak známo, to jsou vlastně lantanoidy, ty se většinou získávají z monazitových písků a to jsou nějaké fosforečnanové minerály, které mají prostě proměnlivý složení s různým obsahem těch lantanoidů, anebo jsou to nerozpustné uhličitany a fluoridy. Zajímavý je, že těch minerálů je v zemských kůře asi 200x víc než zlata. Že nejsou nějak zácný, ale zase strašně špatně se získávají, protože jak jsou skoro všechny stejný, jak mají skoro stejné chemické vlastnosti, tak prostě, jo, a to těch 200 více než zlaté je toho lutécia, který je nejméně hojné, jo, těch ostatních je spíš víc. Ale jak jsou prostě stejný, tak se blbě separují, tak je obtížné separovat a proto zase ta výroba těch lantanoidů je poměrně obtížná. Zvláště je obtížná ve chvíli, kdy to chceme dělat ekologicky. Když použijeme nějaké neekologické metody těžby a potom získávání a separace, ono třeba, co ještě důležité, že často je tam přimícháno thorium. Jo. To je radioaktivní, že jo, takže vlastně musíme to nějak zbavit toho radioaktivního odpadu, tím bychom měli dodržovat ještě přísnější pravidla pro tu těžbu, než v případě jiných těžeb. No a proto vlastně téměř monopol na těžbu a zpracování těch lantanoidů má Čína, že jo, kde se přece jenom zase tolik na to zdraví těch pracovníků nehledí, jo, jako u nás. A nebo vůbec v Evropě. Další prvky, které jsou poměrně důležité pro náš mobilní telefon, tak to je tantal a niob. V podstatě to nejsou kovy, které by vypadaly nějak zvláštně. Tohle to je tantal, tohle to je niob, jo, tak člověk by řekl, no, plech, no. Ale je to tantal, ale oni mají vlastně takové vlastnosti, že se dají používat do mikrokondenzátorů, to znamená do velmi malých miniaturizovaných kondenzátorů, který vidíme tady na tom obrázku, to jsou tyhle sty, jo, v srovnání, krabička od cirek už je moc velká, tak jenom se sirkou, jo, je vidět, že jsou opravdu maličký a tyhle ty kondenzátory jsme schopni i při tyhle tom malém rozměru v nich mít vysokou kapacitu, jsou velmi spolehlivé, jo, neodcházejí tak rychle a tak často jako jiné kondenzátory s těmi klasickými dielektriky a mají výborné dielektrické vlastnosti. Je tam toho poměrně málo, zhruba 0,004%, a ten tantal třeba, který je asi ten trošku důležitější tady, tak ten se získává z rudy, se směsí rud, které říkáme koltan, což je kolumbit, tantalit a niobit. Tak další prvky, které jsou zase poměrně důležité pro náš mobilní telefon a nebojte se, už se blížíme, ke konci neprobereme všech těch nějakých přes 50, kolik jich tam je. Hliník, hořčík, železo. Výroba hliníku je samozřejmě velice dobře známa, je také náročná, obtížná, že je to zase staveniny z kryolitu při vysokých teplotách, energeticky prostě náročné. Těch je tam asi 4 až 9%, ale strašně záleží na tom, z čeho je ten kryt,
že když je kryt z hliníku nebo ze slitiny hliníku a hořčíku, tak jich tam může být až 20%. Výhoda samozřejmě těchto kovů je, že mají velmi nízkou hustotu a poměrně dobře vypadají, takže proto na ty kryty to není špatná záležitost. I na kryty baterií se to používá. Pak je samozřejmě v mobilním telefonu železo, ale ne, protože by byl mobilní, on železo už má poměrně vysokou hustotu, že jo, skoro 8x těžší než, nebo má 8x těžší hustotu než voda, těžší není správně, protože se studenty honím, tak abych tady potom od vás jednu nedostal, jsem to řekl špatně, takže má 8x vyšší hustotu a většinou se teda používá, protože má velice dobré mechanické vlastnosti, tak se používá na spojovací materiál, na šroubky, baterii, reproduktorů je a nebo v různých krytkách a podobně. Takže to je železo. Když už jsme začali ty lantanoidy, tak ono vlastně těch lantanoidů je poměrně hodně, že jo, známe všichni tu básničku. A takový lantanoidy, nebo takové lantanoidy, které stojí za zmínku, jsou určitě neodym a praseodym. Neodymu je tam poměrně hodně, on se používá v těch silných neodymových magnetech, to znáte, ty jsou hodně silné, že jo. Někdy i víc silný, než bychom chtěli, že když člověk si tam nechá prstík a on na to přivítne, tak no, tak to není úplně příjemný, musí se dát pozor, aby děti to nesnědly, že jo, a tak podobně, že je to poměrně nebezpečná záležitost někdy. Nejsou tam čistě, to samozřejmě ve formě této sloučení, někdy je taky železo, takže to je taky vlastně v reproduktorech, jak to bylo vyhledáno. A jsou to samozřejmě magnetické součásti a primárně žádný prostě reproduktor se neobejde bez magnetu, takže jsou v těch reproduktorech a sluchátkách a mikrofonech. Zajímavostí tady je, že vlastně neodym i praseodym objevil spektroskopicky český vědec Bohuslav Brauner v roce 1881 až zhruba 1882, ale protože byl takový váhavý a neizoloval ho, tak se to dnes jmenuje neodym a praseodym a nemenuje se to Čechium a Moravium nebo nějak takhle. A izoloval ho až Karl Auer von Welsbach, který byl ze stejné laboratoře jako Brauner v roce 1885. To byl Rakušan a pojmenoval to teda neodym a praseodym. Praseodym z té zelené barvy, teda vždycky, když vyprávíme, tak děti to bude určitě po praseti, že jo? Ne, je to kvůli tomu praseo zelený. Takže když si to shrneme, jo, tak opravdu ten mobilní telefon je poměrně komplexní záležitost z hlediska toho, co v něm je. Ještě bych zmínil dysprózium, jo, wolfram, který je díky své hustotě v takových těch motorcích vibračních a podobně. O zbytku jsme víceméně už mluvili, pak samozřejmě jsme nemluvili o niklu, o kobaltu a tak dále. A takhle vypadá, tady máme ty lantanoidy, že v těch displejích europium, terbium a ytterbium. Takže poměrně komplexní záležitost, tak bylo řečeno, je tam skoro celá periodická tabulka, až na pár výjimek, který tam stejně určitě nejsou jen kvůli tomu, že jsou moc drahý a člověku, že prostě raději použijeme wolfram než osmium, který ještě na výstrojku smrtí. Tak, jak jsme říkali, ale když jsme zmiňovali to, jaké prvky tam jsou, tak vlastně vidíme, že energeticky a surovinově je ten mobilní telefon poměrně náročnou záležitostí, poměrně prostě ekologicky náročnou záležitostí. Protože my, pokud chceme mít mobil, tak ho musíme nejdřív vyrobit z nějakých přírodních zdrojů, jak jsem třeba mluvil o tom křemíku, takže musíme vytěžit ty prvky, musíme nějakým způsobem oddělit od té hlušiny, vyčistit, pak z toho vyrobit ty jednotlivé součástky, z toho potom vyrobíme ten mobil, pak ten mobil používáme a nakonec teda ho nějakým způsobem vyhodíme, zlikvidujeme nebo něco takového. Tomuhle z tomu procesu se říká té surovinové a energetické náročnosti se říká ekologický batoh. No. Tady je naznačený ekologický batoh třeba pro zlato, jak jsme říkali, vyplatí se ložiska, kde je zhruba 5 gramů zlata na tunu hlušiny, nebo nevím, jestli je to na tunu 5 gramů, nevím, ale to je možná jedno. A vlastně na to, aby muž, když chce požádat svou nastávající o ruku, tak na to, aby jí mohl dát takovýhle prstínek, tak prostě už si nese takovýhle baťůžek ekologický. Kolik vlastně surovin a
přírodních surovin a dalších vody třeba stálo vlastně příprava zpracování toho prstýnku. Když se na to podíváme, tady máme třeba dva příklady, jo, kolik je toho zhruba v gramech v jednom mobilu. Jak vidíte, ty čísla nám hodně kolísají, vždycky se vybere nějaký mobil, ono se to je mění s časem, takže já jsem mluvil o 25 mg, tady mám 34 mg, ale jsou to prostě nějaký miligramy. A na to, abychom tohle to vyrobili, tak potřebujeme mědi 4,46 kg nějakých surovin a 4,7 litrů vody. U zlata potřebujeme 18,74 kg vlastně nějakých surovin a 23,98 litrů vody. Tady jsou ještě nějaká další čísla pro ostatní kovy. Tady asi zajímavé, když to je tady i to zlato, i ta měď a i ty další. Když to nějakým způsobem sečteme, jenom ty čísla, které známe, protože některé ještě nejsou nějak přesně vyčíslená, tak nám vyjde, že nějakých surovin, prostě ty neživý přírody, využijeme asi 39,43 kg a vody 47,64 litrů. Když to srovnáme třeba s mlékem, tak to má tam spotřebujeme asi 3,41 kg surovin neživých a 4,42 litrů vody. Neporovnatelně méně. Jo. Já se chápu, je to jenom litr mlíka, který vypijeme, ten mobil máme nějakou dobu, že nějakou dobu ho používáme, ale stejně je to poměrně hodně. A to ještě jsme vlastně mluvili jenom o těch kovech, jo. Když to zase sečteme, tak nám to vyšlo zhruba na tyhle dvě čísla, ale když vezmeme v úvahu i další záležitosti, tak ten, jakože ještě musíme mít třeba nějaký vysílač, aby nám ten mobil fungoval, pak tam jsou nějaký plasty, ty mají taky nějaký ekologický batoh a tak dále, tak se dostáváme nad 100 kg. No, toho mobilu, to, abychom měli 100 gramový mobil, tak prostě někde se musí něco udělat zhruba z ten kil surovy. Samozřejmě to přináší i některé další aspekty, jako to, čemu se třeba říká konfliktní kovy anebo konfliktní suroviny. Typickým případem je třeba ten koltán, jo, což tam vlastně získáváme kobalt, tantal a niob. Ale patří tam i cín, wolfram, samozřejmě zlato, že jo, to vždycky, když je někde zlato, tak je tam i válka nějaká, že jo, takže je to poměrně náročná záležitost. A jsou to většinou kovy, které získáváme z takových zemí a nejdou získat od jinak, kde vlastně ta těžba neprobíhá právě úplně přesně podle pravidel, které by měly. Celkem známá je záležitost Demokratické republiky Kongo, která má hodně velká ložiska právě kobaltu, ale že využívá se tam dětská práce, jsou tam ilegální doly, nepoužívají se tam ekologické způsoby těžby a proto vlastně každý ten mobilní telefon je potom zatížen i tíhou tohoto, řekněme, politického rázu. Když se tady podíváme těch prvků, které se nějakým způsobem vyrábějí někde jinde, to jsou vlastně skoro všechny, a málo které z nich jsou dostupné v Evropě nebo ve Spojených státech nebo prostě v tom světě, se kterým se teď, řekněme, rozumíme nejlépe. Jo, jak vidíte, tak samozřejmě hodně surovin je dostupných v Rusku, v Číně, právě jak jsem mluvil v Kongu, v Jihoafrické republice a podobně. Že tady, když se podíváme na tu poslední, na ten poslední sloupeček, tak hodně těch surovin je prostě v zemích, které mohou být nějakým způsobem nestabilní a velice snadno může dojít ke změnám cen nebo vůbec nedostupnosti toho daného materiálu. Velice dobře známý je tím právě ten kobalt, ale třeba i paládium, jo, většina v Jihoafrické republice a v Rusku. Ve chvíli, kdy nebudou, tak prostě ten mobilní telefon bude těžké nějakým způsobem udělat. A jsme tady trošku u druhého kvízu, aby jsme se dostali k té další části, k té druhé části, tak zase 3 miliony. Co by to mohlo být? Prosím? Mobilů ročně. Ano, je to tak, ročně v České republice. Jo, takže u nás se prodá, je to teda divní, máme 10 milionů, zhruba to je 3 miliony mobilů, ale je to tak, zhruba 3 miliony mobilů v České republice. Ono to teda tak jako kolísá, mám pocit, že už jsme se teď zase dostali někam ke 4 milionům, ale je to prostě hodně.
Tak co těch 12 milionů? Tak já to zase posunu. 12 milionů máme mobil v šuplíkách. Jo? Přece jenom, že člověk, když vyhazuje mobil, tak si říká, kolik prachů jsem do toho dal, tolik to stálo, to přece nemůžu vyhodit. Že? A dá si to do šuplíku, protože typická česká natura, že to se ještě někdy bude hodit. Tak mluvil jsem o tom zlatě, tak třeba jo, i když je otázka, jestli ty 4 mobily, které tam máme odložené, tak jestli to za to stojí, ale 12 milionů je takhle odložené v těch šuplíkách. No a co je těch 5 až 10 %? Velmi hrubý odhad. 5 až 10 je odhad vlastně, jaká část je recyklovánost mobilů odevzdaných, které jsou v České republice. No, takže 90 až 95% se vyhodí prostě do popelnice, aby to dostalo mě, a jenom 5 až 10% se jich prostě podaří vybrat. Což je poměrně málo a je to velká škoda, ale nedá se nic dělat. No, a co těch 3,6? Prosím? Je to tak, správně. Je to průměrná životnost mobilního telefonu v České republice. No. 3,6 let. No. Takže 100 kilo se spotřebuje na to, aby to fungovalo 3,6 let, a to je ještě dobrý. Jo. Ve Spojených státech a v Německu je to okolo 2 let. A mnohdy pod 2 roky toho mobilního telefonu. Takže to je poměrně děsivý. Jo. Proč vlastně ty mobilní telefony mají tak krátkou životnost? Tak často je to materiálově, kvalitativně, podobně. Jo? Člověk si říká, už je to uškrápaný, displej tady má pavučinu, já už nebudu používat. Tam se to dá asi plus minus pochopit, i když drtivá většina se dá opravit. Jo? I když většinou ne s vlastními silami, tak to jde. Problém, který leží na výrobcích, je funkční zastarávání. Jo, trošku to zmíníme za chviličku. Pak další je psychologické zastarávání. Že? Prostě vyšel nový iPhone, tak přece nebudu používat ten starý. To je asi nejméně ekologický důvod výměny toho mobilu, ale lidi už jsou někdy takový, asi se nedá nic dělat. No a další je ekonomické zastarávání. Samozřejmě dochází tam k nějaký ztrátě funkčnosti toho mobilního telefonu, musí se udržovat, opravovat. A ve chvíli, kdy ho vezmeme na opravu a on nám řekne, že ho pan opravář 2000 a my si za 3000 můžeme koupit nový, tak si většinou pořídíme nový mobilní telefon. No, co se týče právě toho technického zastarávání, tady je problém na těch výrobcích nástup nových technologií. Že jo? Víme, že existoval Edge, 3G, 4G, LTE, 5G a ve chvíli, kdy a Bluetooth 3, 4, 5 a tak dále, teď se nám furt mění Android, že jo, z dvojky na nějakou dvanáctku nám to přešlo během necelých 10 let, že jo. Pak samozřejmě fotoaparáty se nám měnějí. Přišly i technologie, které já považuji za rozumné, jako třeba čtečka otisků prstů, rychlé nabíjení a podobně. Nicméně tady výrobci prostě ve chvíli, kdy si koupíte mobil s Androidem 7, což vlastně není tak dávno, tak maximálně se dostanete u těch nejlepších mobilů na Android 9 a dál už vám to výrobce prostě nebude aktualizovat a vám nezbývá kvůli bezpečnosti a takovým záležitostem, než ten mobil vyhodit a pořídit si nový, pokud si třeba chcete platit. Tak tady je právě situace, že jo, která přišla s vypnutím 3Gčka, že jo, přišla nová LTE technologie a 5G, tak se prostě vypínalo 3G, aby se to navzájem nerušilo. To ale znamenalo, že většina mobilních telefonů do roku 2013 byla najednou na vyhození. No. Takže lidi to vzali, dali to do šuplíku a šli si koupit nový mobilní telefon. Co teda s tím? Jakými způsoby s tímhle s tím nějak bojovat? Tak velmi, nebo poměrně málo účinná, ale pořád lepší než nic, je vlastně recyklace. Jo. Ve chvíli, kdy máme ten mobilní telefon, tak první, co musíme udělat, je, aby se dostal do těch 10 a zvýšil to procento, aby se dostal do těch 10%, který se recyklují.
To je asi první důležitá věc. Když to jde, tak určitě stojí za to, za úvahu, aby se nechal opravit. No ale úplně nejlepší je nějaké opětovné použití. To vlastně souvisí s výrazama, které jsou tady dole napsané. Rating, popřemýšlejte o tom, přehodnoťte, jestli ten mobil, který ještě používáte, je opravdu tak starý, že už je na vyhození, anebo jestli si ho ještě necháte. Odmítněte prostě nový modely, který vám, nebo mobily, který vám nepřinášejí nic nového. Nemá cenu se kupovat, když to vlastně nedává smysl. Tím vlastně snižujeme potom spotřebu. Když to jde, tak se ho snažme tedy znova použít. A tady mám na mysli slovo jako repurposement, to znamená použít, ale k jinému účelu. O tom vlastně budu mluvit za chviličku. Samozřejmě opravit a když to nejde, tak recyklovat. Nejhorší je hodit do popelnice anebo ho dát do toho šuplíku. No, i když toho šuplíku se dá vydat a později teda využít té těžbě toho zlata třeba nebo stříbrného nebo takového, ale ani jedna z těch dvou variant není ideální. Jinak tady jsou zhruba přibližně údaje, jak jsem říkal, když máme hodně štěstí, když máme trochu štěstí, tak z jedné tuny mobilních telefonů můžeme získat až třeba 350 gramů zlata, jo, 150 gramů paládia, přes 3 kila stříbra, 128 kg mědi, to docela jde, že jo? 15 kg niklu, 6 kg olova, 1 kg antimonu, 10 kg cínu. V podstatě ty technologie jsou většinou zvládnutý, jde to, ale v tuhle chvíli přece jenom je potřeba, aby těch mobilních telefonů bylo velké množství, aby se vyplatilo je prostě rozemlít a izolovat z nich ty jednotlivé složky. A samozřejmě problém je ta linka, že udělat si prostě na tu recyklaci tu linku a prodat potom ten recyklovaný materiál. No, takže v tuhle chvíli to má hlavně ekonomické lokace. Tady jsou v podstatě vzniká tady nový pojem, kterým se říká urban mining, neboli městské doly. Znamená to, že zajedete na skládku, najdete si tam, kde tam leží ty telefony, přijedete s nákladňákem, naložíte nákladňák, přivezete to na tu svoji linku a tam spustíte tu recyklaci. Takže ten městský důl je vlastně ta městská skládka. Jo, je tam prostě spousta zajímavých a důležitých materiálů, nejenom v těch mobilních telefonech, ale samozřejmě i v ostatní elektronice a nejenom v té ostatní elektronice, ale i dalším záležitostem. Nicméně my se teď podíváme na tu část, kdy vlastně budeme mluvit o tom reuse. Tady je zhruba, co s tím vším můžeme dělat, ale ten nejekologičtější způsob je teda, nebo jeden z ekologických způsobů je buď dál používat, anebo znova použít k jinému účelu, to znamená ten repurposement. Samozřejmě tohleto celé musí dávat nějaký smysl. Jo? Nesmí s tím být víc trápení než starosti. A jak bylo řečeno, bylo by potřeba prostě zvýšit, aby víc mobilů šlo vlastně k recyklaci anebo bylo odevzdáváno do těch recyklačních systémů. A tady ještě jedna důležitá poznámka z těch 10%, to jsem taky mohl dát jako zase typování, ale už mám to tady prostě napsaný, těch 10% zhruba mobilů z těch, který se vrátějí, tak je vlastně ještě plně funkční. No, že to někdo vyhodil z nějakého důvodu, že mu to nešlo zapnout, prostě jenom maličko se porušilo tlačítko, nebo byl prostě starý, tak ho vyhodil, ale furt funguje a tak podobně. A zhruba asi dalších 10% je funkční omezeně, že jim něco nejde, třeba display, nebo Wi-Fi, nebo Bluetooth, nebo něco takového. V České republice je zhruba ročně vyhozeno velmi hrubý odhad, asi 0,5 až 1 milion mobilních telefonů. Když si to spočítáme, tak minimálně takových 5 000 je vlastně ještě docela funkčních. Což zase není úplně špatný číslo. Ale k tomu se vlastně dostáváme k té další části, že bychom vlastně mohli použít tyhle ty mobilní telefony k výuce. Já tady vlastně jakoby, často se tomu říká mobilní výuka, ale mně se ten termín moc nelíbí, protože vlastně ve skutečnosti je to výuka s počítačem. Jo? Málo kdy tam využíváme tým, nebo ne, vždycky využíváme tým mobility, ale využíváme toho, že je to malý počítač. A na něj potřebujeme nějaký programy, který potom používáme.
Takže já spíš u těch mobilních zařízení, jakoby samozřejmě to, že je to mobilní, je super, ale ne vždycky to využiju, ale akcentuju tam poměrně výrazně, že je tam interaktivní displej, že je tam nějaká interaktivita. K tomu vlastně, k té výuce můžeme využít nějaké aplikace. Ty aplikace musí být dostupné a tady právě s kolegyní s Miladou Teplou jsme prostě vyzkoušeli pár aplikací, které by mohly být vlastně k tomu využití zajímavé. Zaměřili jsme se na systém, na operační systém Android, i když samozřejmě i na iOS často ty aplikace jsou dostupné, ale na Androidu víme, že většinou jakoby ty aplikace jsou dostupnější, případně zdarma, a tak podobně. Ty aplikace často využívají nějaké vestavěné senzory a podobně. A my jsme tedy pár z těch aplikací vzali a použili je přímo ve výuce. Kromě toho ještě si myslím, že zajímavé je taky využít školní měřící systémy, vlastně využít tyhle ty zařízení pro práci se školními měřícími systémy. Já tady vlastně pár takových mobilních telefonů mám, budu o nich za chvilku mluvit. Tak jestli chcete vyzkoušet, tak já je pošlu. Jo, tady na postraně se zapnou. Já něco k tomu během chviličky řeknu. No, ještě jak podržte zapnutí, jdete pak dál. Tam jsou ty aplikace vlastně nainstalované. Doufám, že to je zapnout teda. Taky si to samozřejmě dá využít jako zařízení pro tvorbu a uchování poznámek. Tady jsou některé z těch aplikací. Já prezentaci samozřejmě poskytnu, nebo jestli teda mohu poskytnout. Když prezentaci poskytnu, tak se můžete na ty aplikace podívat. Možná jste taky některý z nich používali. A my bychom asi doporučili nejvíc tyto. ChemTube 3D, poměrně pěkná aplikace, kde je vysvětlení mechanismu organických reakcí některých témat z obecné organické chemie pomocí interaktivních animací. Pak je aplikace Mechanism, kde právě pomocí přesouvání elektronů mezi atomy se vlastně žáci učí mechanismy organických reakcí. Tady u té aplikace je ale nevýhoda, že jenom část vlastně té aplikace je zdarma. No, to je celá její kusíček. Perfektní a na těch mobilech je nainstalovaná je aplikace KingDraw Chemical Structure, což je vlastně aplikace, která slouží na kreslení molekul. A ty molekuly, když si nakreslíte, je to docela intuitivní, docela příjemný, a ty molekuly, když si nakreslíte, tak je potom můžete uvést na takového jednoduchého 3D módu a můžete s nima kroutit a hledat, co je na nich třeba zajímavý, důležitý, co je tam za atomy a podobně. Aplikace na prohlížení struktur je aplikace, která se jmenuje iMolView. Tam vlastně se můžou struktury zobrazovat, má to napojení na PDB, na databanku nebo drug database a zároveň si tam můžete nějaké jednodušší molekuly nakreslit a ty si zase převést do takového 3D zobrazení. Umí to i zobrazení vlastně elektronových hustot na povrchu té molekuly, takže zase třeba to se potom hodí, pokud byste využili třeba na mechanismy chemických reakcí, anebo vůbec, jaký jsou prostorový nároky té molekuly. Jo? Někdy si studenti myslí, že benzenu je díra, že jo, ale když se zobrazí v platovém modelu, tak člověk zjistí, že tam žádná díra není. Na téhleté adrese a i na dalších, teda na téhleté adrese, jich je asi nejvíc, to asi znáte, jsou FET simulace, řada z nich je i z chemie a dá se v podstatě ten mobilní telefonním pádem používat jako prohlížeč webových stránek a zároveň i těch simulací, těch zajímavých a pěkných animací. Takže FET Simulations. Pěkná aplikace je Beaker, znamená aplikace, kde se vlastně z vašeho mobilního telefonu stává kádinka. Vy si tam potažením můžete vyvolat různé chemikálie, které si vlastně do té kádinky naházíte a pak k tomu přidáváte další chemikálie, případně další roztoky, kde spolu ty chemikálie můžou reagovat. Jo, zkoušeli jsme to docela podrobně. Ne všechno reaguje tak, jak by mělo, ne všechno funguje tak, jak by mělo. Člověk si to musí přeřadit zkoušet. Na druhou stranu, jako asi většina funguje dobře a
co má bouchat, tak jako dělá to takový. Není to, že bych teda vybuch celý mobil, naštěstí, to je, se nám ozve takový zvuk a udělá to jako výbuch a tak. Ale je to taky docela pěkná aplikace. Ve verzi zdarma je tam omezený množství chemikálií, ale na to, aby si s tím člověk občas třeba i během online výuky pohrál, si myslím, že to dostačuje. A dokonce je tam mod, který jsme teda nevyzkoušeli, ale mělo by to fungovat, že když máte dva mobily, tak z jednoho je jedna kádinka, z druhé je druhá a gyroskop vlastně funguje jako, že přelejváte tu kapalinu z jedné do druhé a musíte je spárovat a zase to nějakým způsobem reaguje. Takže vlastně máte jakoby dvě kádinky a můžete dělat virtuální chemické pokusy. Právě kolegyně Teplá a její studentka na to udělali i materiály výukový, který můžete zhodnotit, jestli by se vám hodili, jsou umístěný na www.studiumbiochemie.cz. A tam vlastně v sekci další materiály, aplikace, webové nástroje, najdete vlastně pracovní listy na práci s těmito aplikacemi. Tady jsou některé ty pracovní listy vyjmenované, je jich tam zhruba 10, myslím. Jo, takže je tady třeba s tím Kingdraw pracovní list na práci s ibuprofenem, se strukturou organických molekul a podobně. Tady jsou pak nějaké příklady těch pracovních listů. Takže například pracovní list netvař se taky kysele, kdy se měří vlastně virtuálně pH různých roztoků. Žáci si zaznamenávají, jaký to pH vyjde a zjistí a můžou zjistit nějaké zákonitosti, z čeho je třeba čistič odpadu, jaké pH má voda a podobně. Není to reálně, to je samozřejmě vždycky lepší, ale furt lepší než nic. Takže tady to je aktivita netvař se tak kyselé. S tou aplikací Beaker je tam návod Mix Chemicals, takže zvolíte si nějaké chemikálie, ty mícháte a zapisujete, nebo žáci zapisují pozorování, co viděli během té chemické reakce. Jsou tady i další. Já bych ještě shledával pár výhod, který má vlastně používání těch recyklovaných nebo těch zařízení ve výuce. Jsou to trošku někdy právní aspekty, že jo, samozřejmě žáci můžou používat svoje mobilní telefony, ale tam je nevýhoda, že za A nemůžeme žákovi nařídit to využívání toho jeho mobilního telefonu. Takže rozhodně není špatný mít těch pár u sebe a dát těm žákům, kteří odmítají, anebo třeba mají jiný mobilní telefon, jo, mají třeba mobilní telefon z iOS, mají mobilní telefon ještě s Windowsama starýma a nemůžou prostě použít, i když mají vlastně většinou mobilní telefon lepší než my, ale může se to stát, že jo, takže může prostě použít ten mobilní telefon. No, pokud žákovi vlastně nařídíme využití jeho mobilního zařízení, tak automaticky mu za něj ručíme. No, jinými slovy, pokud dojde při výuce k jeho poškození z nějakého důvodu, tak škola vlastně ručí tomu žákovi za zničené zařízení. Samozřejmě nemáme to zařízení pod kontrolou. No, oni se tam sednou, že jo, teď říkají, jo, jo, já teď dělám chemii, ale přitom tam na internetu, že jo, na Facebooku prostě komunikují s kamarádama. Pak, jak už jsem říkal, řešíme tím trošku tu nejednotnost toho zařízení. Takže prostě určitá výhoda, pokud zařízení má na škole nějakým způsobem, to je. Jo? A ta další výhoda, ještě další výhoda, kterou vidím, je, že vlastně my můžeme takovéhle zařízení vzít i do podmínek, které nejsou pro realizaci nějakých výukových aktivit úplně ideální, ale chceme tam tu aktivitu realizovat. Typicky třeba chceme měřit pH v rybníce. Jo? A když nám tam spadne nový notebook, že jo, nebo nový tablet, tak z toho nejsme úplně nadšený. Když tam žákům spadne starý takovýhle zařízení, tak to zase tolik nestalo, protože jsou levný a toho potom pošleme na tu recyklaci, tak zařadíme ho do těch 10%, který se vyberou. Jo, my ho třeba používáme na táborech, který se konají v přírodě, vybavení je v chatrných, snadno dostupných chatkách a stanech, takže se trošku obáváme, že tam někdo prostě vleze, že jo, může nám to vykrást. A když nám ukradne ten telefon za pár stovek, tak se vlastně by tolik nestalo.
Samozřejmě další důvod, mobilní telefony a cenné předměty jsou u dětí zakázány, takže oni vlastně nemůžou mít ten mobil, když nemůžeme použít ten princip bring your own device. Jo. Samozřejmě chceme taky měřit přírodě přímo u toho místa, jak jsem říkal, třeba u toho rybníka nebo podobně. A v těch mobilních telefonech jsou i docela slušní fotoaparáty, tak někdy pomocí děláme i fotosoutěže a podobně, protože ty, které se dají takhle recyklovaně použít, to jsou většinou to, co byly dřív ty vyšší modely, kde ty komponenty nejsou tak špatný. Tak tady využíváme i té mobility, je reálný ho vzít do přírody. Jo, nemusíme tahat žádný těžký notebook nebo něco takového, můžeme ho prostě vzít do přírody. A co je důležité, že na něm fungují i aplikace, které my potřebujeme využívat, a to kromě těch, o kterých jsem mluvil, jsou i třeba aplikace školních měřících systémů, tedy, a ty jsou tam taky nainstalované a můžete si taky vyzkoušet, mám tady nějaké vzorky, takže fungují tam i aplikace jako Sparky, spektrometry, spectral analysis, graphical analysis, small graph a podobně. A fungují tam docela dobře. No, kde vlastně takovýhle zařízení vzít, tak jak bylo řečeno, nový smartphone, našel jsem nějaký za 1500 korun, je otázka, jestli se s tím ale vůbec dá jako volat, jo. To možná tak je všechno, co se s tím dá dělat, to spíš odpovídá tomu telefonu. Sám osobně nemám úplně dobrý zkušenosti, když ta cena jde jako na drť. Jo, je lepší spíš používat tu střední třídu. Ten použitý smartphone se dá sehnat okolo 500 korun a to vlastně u dřívější vlajkové lodi, to, co máte třeba v ruce, je Samsung Galaxy S3, zároveň třeba Sony Xperia Z1, LG G3 a podobně. Tyhle ty smartfony mají často dostatečný výkon, který je vlastně srovnatelný s těma smartfonama té dnešní nižší střední třídy. Mají, myslím, docela slušný displej a relativně kvalitní konstrukci. Tak co takovýhlemu smartfonu může chybět? Jo? V podstatě nějak moc nevadí, když mu chybí telefonní část, protože většinou s ním nechceme telefonovat, že jo, při výuce. Většinou nám nevadí, pokud nejde mikrofon. Dost často se můžeme obejít i bez fotoaparátu, i bez Wi-Fi. Někdy se můžeme obejít i bez dotyku, bez toho, aby nám fungovala ta dotyková vrstva, kterou tak ukážu za chvilku. Bez Bluetoothu a v podstatě velká paměť taky není zásadní, protože těch aplikací, které tam máme, není tolik. Filmy tam nejsou většinou. Musí fungovat telefon jako takový, tím nemyslím ta telefonní část, ale to, že prostě musí fungovat procesor, ramka, čipy a tak podobně. Musí tam být aspoň nějaká baterie a musí být schopný ji dobít. Takže ta nabíjecí část. Display. Někdy musí, někdy nemusí. A samozřejmě tlačítka na telefonu. Musíme prostě s ním dělat nějaké záležitosti a ty tlačítka k tomu musí fungovat. Tak, my jsme vzali, a tady mám napsané zhruba 800 zařízení, jsme vzali, které zamířili do recyklace. Ne všechny jsme zkoušeli, jo? Ale všechny jsme se pokusili zapnout, a zjistili jsme, jestli se nabíje, jestli jde zapnout to nabíjení a podobně. Z toho vlastně se ukázalo, že máme asi 60 funkčních přístrojů. Tyhle těch 60 funkčních přístrojů se nám vázalo k určitým značkám, většinou to byla značka Samsung. Ten důvod samozřejmě je, že je to značka u nás nejprodávanější. Na druhou stranu to tak trošku i naznačuje, že jsou to telefony kvalitní. Byly to většinou, protože samozřejmě lidi vám nebude zdají většinou ten nejnovější, že jo, S12 nebo S21, takže to byly starší Galaxy S3, Galaxy S3 Mini, Galaxy Trend, potom nějaké Nokia, bylo tam spousta Nokia, ale ty mají operační systém Windows starý, takže mobile, takže ty rovnou teda šly k recyklaci. Pak tam byly nějaká Lenová, Honor, Alcatel. Není to samozřejmě reprezentativní, protože těch zařízení bylo nakonec jenom 60, ale naznačuje to, který značky lze potom případně použít. No, vyzkoušeli jsme trošku výdrž u těch zařízení. Většinou ta výdrž vycházela na 2,5 hodiny a více. Průměr byl 3,6 hodiny, třeba kontinuálního měření. Ale zase, když se to používalo na ty aplikace a bylo to připojené k Wi-Fi, ty zařízení, tak ta baterka šla daleko rychleji pryč. Jo, takže tohle ty hodiny jsou jenom na to, že jsme s tím měřili pomocí těch školních měřících systémů, pomocí těch čidel.
Co se týkalo problému, na který jsme narazili, tak jeden byl s operačním systémem. Jak se nám furt aktualizuje Android na vyšší a vyšší verze, tak i výrobci dělají ty svoje aplikace, takže třeba ten Kingdraw, nebo ty pro měření se školními měřícími systémy, třeba Sparkly, dávají pro novější zařízení. Ano? Takže u většiny aplikací je to dneska tak, že je jak kdyby nejnižší podporovaný Android je 5. Pořád 4.4 má a na starší mají bezpečnostní díry, které jsou dosti kritické na to, aby už mohlo operovat. No jo, je to tak, jo, ale na těchto těch zařízeních je právě ta většinou ta 4, jo, na těch Samsunga. Takže některé aplikace vlastně nešly nainstalovat. Jo. Ale pokusili jsme se využít takzvaných neoficiálních distribucí Androidů. Možná to znáte pod názvem Cyanogen Mode, Dash OS nebo Netrom, anebo různý custom firmwares, které jsou dostupné taky přes internet. To někdy způsobuje nějaké problémy, třeba že prostě na té konkrétní romce nefungují Wi-Fi, jo, na tom konkrétním vnitřním operačním systému, který tam je, nefunguje Wi-Fi na prostě. Nicméně vzali jsme teda všechny ty mobily, které nám nesplňovaly ten požadavek, a pokusili jsme se na ně nainstalovat vyšší Android v té neoficiální distribuci. Jo, protože platit s tím nechceme, tak to zase tak nevadí. No a musím říct teda, že neuspěli jsme naprosto u LG G3 a LG G3S třeba. Jo. Ty byly tak zabezpečený, že prostě nám nedovolili tam dát ty custom firmware. Jo. Možná, že by to někdo uměl, když tak mi řekněte jak. Mám asi 4 a prostě tam leží, já si půjdu na tu recyklaci, ale prostě nešlo mi to. Ale byli jsme úspěšní u těch Samsungů a Huawei. Jo. Tam byly jak ty ROM Android update nalezený a update byl dostupný, tak ten update byl prostě úspěšný a v případě těch Samsungů dokonce jako u více modelů, jak je tady patrný. Ten postup tady nebudu zmiňovat do podrobnosti, zase je v té prezentaci. Když je člověk trošku fanda, já jako jsem tak napůl fanda, jo? Já se umím trochu s počítačem, ale nejsem zase takový jako genius, abych dokázal prostě všechno ze vším. Taky proto jsem možná nebyl úspěšný u těch dalších projektů. Ale podařilo se mi to teda stáhnout, takže ten software se prostě stáhne, nainstaluje se takzvaný custom root, což je jenom programek, který vlastně zahradí ten původní bootloader, který tam je. Stáhne se ten operační systém, já jsem teda používal Linux, jak tam vidíte, a posléze se prostě provede instalace tý custom ROM a můžete tam mít vlastně nejnovější Android. No, nebo pokud to existuje. Já myslím, že tam mám nějaký 8, 9, že se podařilo nainstalovat. Tím pádem tam teda fungují i ty aplikace, které by na tom původním nefungovaly. Dobrý je, když se podaří někde získat mobily, které jsou zahrnutý do programu Android One. To je vlastně program, kde člověk dostává originální verzi toho operačního systému s minimem úprav, což způsobuje to, že ty telefony jsou, nebo ty smartfony mají dobrý reakce, mají dobrou výdrž, bezpečnostní aktualizace po dobu 3 let, takže vlastně člověk poměrně dlouho poté, co skončí jejich morální životnost, ještě dostává aktualizace. No. Bohužel výrobci, nevím proč, od toho prostě ustupují, takže byli v tom výrobci HTC, Motorola, Nokia, Xiaomi a dneska už ani jeden z nich, a tento je, jo? No, tento zrovna je vyráběl se asi půl roku. No, takže pak u toho ustupovali a bohužel dneska už tomu zůstalo jenom Nokia a to taky uvažuje, že už nebude pokračovat. Co se dá dělat? Když je nefunkční displej, nefunkční dotyk, tak se to zařízení, pokud ho vyloženě nepotřebujete nikam nosit, tak se dá ovládat přes takovýhle OTG konektor pomocí normální myši. No, takže připojíme prostě přes micro USB nebo USB-C takovýhle konektor, připojíme se do USBčka myš a můžeme normálně ten mobil, který jinak nejde takhle ovládat, tak jde ovládat. No. Zaznamenali jsme asi 4 vyhozené mobily, které prostě neměly dotyk funkční, obrazovka fungovala všechno, ale prostě nešel dotyk. A přes tohle to se je podařilo docela dobře
dobře zprovozní. Jo. Byly tam i data osobní těch lidí, protože to vyhodili, mysleli si, že se do toho nikdo nedostane. A přitom to šlo takhle snadno. Jo. Takže vždycky, když likvidujete mobil, tak určitě smažte si všechny osobní data. My jsme teda samozřejmě smazali, jako jsme nezjišťovali, jestli jako, jaký mají číslo účtu, piny a tak podobně. Ale pozor na to, jo. Vidíte, že někdy člověk něco vyhodí a říká si, to už je mrtvý, s tím už nic nebude, ale takhle snadno se vlastně do toho dá dostat. No a mobilních telefonů počínaje Samsung Galaxy S8, to jsou tyhle, no, tadyhle je mobilní telefon, na který můžete vyzkoušet, prostě nefunguje, na kterým nefunguje dotyk. Jo, a mám ještě jeden, na kterém nefunguje vůbec celá obrazovka. Nicméně tyhle ty mobilní telefony, takže S8 a výš, lze zprovoznit v takzvaném DeX módu. Tam vlastně přes nějaký replikátor USB portu, nebo přes takovouhle redukci, a nebo přes takovouhle redukci. Já se pošlu tady jednu redukci na jednu stranu, druhou redukci na druhou. A nebo funguje i jakýkoliv replikátor portu, který možná máte u počítače. Tak ho jde vlastně připojit na ten mobilní telefon k obrazovce, na který potom máme, jako by to byla obrazovka počítače. Takže nám to funguje vlastně jako takový malý počítač založený ale na Androidu. To znamená, můžete tam používat jenom Androidní aplikace. Ale funguje to. No. Takže připojíme normálně starší monitor, akorát musí mít Full HD rozlišení, klávesnici, myšku a tyhle ty vlajkové lodě, takže Samsung, řada Galaxy S8 a výš, včetně Note a taky už některý mobilní telefony z Ačkový řady nám takhle fungují poměrně dobře a bez problémů. No, pokud nefunguje Wi-Fi, tak samozřejmě můžeme instalovat, protože zase s tím mobilem nebudeme asi platit, že jo, a tak dále, tak můžeme instalovat i z neověřených zdrojů pomocí takzvaných APK balíčků, což je vlastně takový exáč pro mobily Androidí, takže stáhneme někde exáč nebo někoho získáme a musíme povolit instalaci z neznámých zdrojů, což je nastavení zabezpečení neznámé zdroje, pozor nenechat potom zaplý, tak můžeme nainstalovat jakýkoliv balíček a jakýkoliv softwary, přestože se vlastně nedostaneme Wi-Fi. No, proč používat a použitá mobilní zařízení, tak já jsem to asi naznačil. No, protože to funguje, vlastně je to svým způsobem i ekonomický, byť asi člověk musí trošku být panda, trošičku, a přece jenom nějaký problémy to prostě přináší. Co je třeba dobrý, nemusíme se bát zničení toho mobilního telefonu, protože recyklovat se dá vždycky, že když ho ještě použijeme a pak vyhodíme, tak je to vždycky lepší varianta, než když ho rovnou vyhodíme. Jo. A třeba práce v laboratoři se nás nemusí stresovat, jo, už se nám několikrát stalo, že jsme v laboratoři nalili kyselinu do klávesnice, a nebo jsme zkratovali USB port skrze spálené čidlo. A když to člověk udělá u nového notebooku, u nového telefonu, tak není samozřejmě nadšený. Když to udělá prostě u takového staršího zařízení, tak se vůbec nic nestane. Tady ještě taky jenom, že fakt ten dotyk nefunguje. Jen tak mimochodem, to musím ještě takhle říct, já jsem vlastně získal jakoby na náhradní díry za 800 korun. Tenhle ten telefon a v podstatě jako počítač se to dá používat úplně bez problémů, úplně jako v pohodě pro výuku. No, asi jako domácí počítač, hlavně bych si to nedal, ale pro výuku. No, nemusíme se bát aplikací jako třeba Send Me to the Hand, což je vlastně aplikace a můžete si ji klidně vyzkoušet na těch telefonech, co máte. Když si ji spustíte a vyhodíte ten telefon nahoru, tak on vás změří, jak vysoko jste ho vyhodili. A když vám náhodou nedopadne do ruky zpátky, tak se nic nestalo. Jo. Takže klidně si to vyzkoušejte. No a samozřejmě ten hlavní důvod teda je, že člověk musí být trošku nadšený a nadšený teda do těchto věcí a do ekologie. To asi je ten hlavní důvod, snažíme se prostě co nejdýl zařízení používat. Ano? On to měří, pokud vím, tak to měří pomocí nějak toho gyroskopu, no. Ne? No, ten mobil má vlastně, ano, gyroskop integrovaný a mimo jiné má i akcelerometr a měří proti němu. Takže podle toho, jak rychle letí, podle toho změří, jak vysoko dojí. Ono to standardně na jednom čipu, takže. No, a pak si to klidně zpuste. Já to vím. Tak
Takže když zase, že jo, zmíním, že 3 až 4 miliony mobilních telefonů, zejména smartphonů, se prodá, používají se 2 až 4 roky, 100 kilo surovin na každý, 1000 megajoule energie, v šuplíkách 10 až 12, tak prostě každý znovu použitý kus se vyplatí, i kdyby to bylo snad jenom na hodinu, tak to má lepší než nic. No, takže v podstatě tím cílem asi hlavním je, aby jsme se dostali tím, že to zařízení používáme dlouho a pokud už to nejde, abychom to vlastně z toho reuse položili do té varianty reposement. Používáme to jak něčemu jinému, k čemu to není původně určený, ale dá se to ještě docela dobře využít. Samozřejmě jsou tam i důvody, proč nepoužívat ta použitá mobilní zařízení. Někdy jsou to psychologické aspekty. Opravdu jsme sledovali u žáků, když jsme to s nimi zkoušeli, že je se starý mobil. Celkem to chápali v té přírodě, jo? Když jsme prostě s nimi šli k tomu rybníku a tak, tak jsme byli rádi. Ale když jsme to používali takhle v laboratoři, jo? Nebo prostě ve třídě, tak tam z toho prostě nebyli nadšení. Přece jenom je to pořád malý displej s malým rozlišením, dá se to použít jenom na něco. Třeba když tam chceme zobrazovat grafy, už to není ono, ale na to, aby jsme si změřili pH, ukázalo nám to číslo, úplně super. Samozřejmě technické obtíže se můžou objevit. No, pořídíte si zařízení, který je prostě starý a teď ono to na první pohled funguje, ale po čase se objeví, že něco zlobí, dáme to zlobí. Tam je potřeba se prostě obrnit trpělivosti, aby trošku ten fanda a zvládnout to. No. A samozřejmě je nějaká práce navíc, musí se všechno vyzkoušet, ale dají se do toho zapojit studenti. Tak jako rádi si s tím hrajou. Takže samozřejmě všechno musíme dobře zvážit, ale pokud chceme být ekologičtí, pak ty nevýhody vlastně zase nejsou z mého pohledu až tak zásadní. Takže omlouvám se za trochu propagace ekologie, ale já si myslím, že to občas to tam stojí za to. A to je všechno ode mě. Tady ještě teda bych rád poděkoval kolegům a kolegyním. Tady to je kolegyně Milada Teplá z katedry a tohle to je můj bratr. Tak asi je vidět, že jsme si podobní, co? Nebo lidi na té. A tady kolega, to je Miloš Polák. A to je Simča. Děkuji moc za pozornost a samozřejmě pokud máte jakýkoliv dotazy, tak velmi rád jim odpovím, pokud to samozřejmě budu vědět. Děkujeme a otevíráme neformální diskuzi, můžete se ptát, tak se třeba přihlaste. No, samozřejmě, no, jako ta čipa. No, je eBay, no, ale nevím, jak to bere prostě hospodářka, až nebo hospodář školy, no. Jo, na eBay se dá v podstatě sehnat spousta věcí, které jsou relativně za zlomek ceny a docela kvalitní, ale s tím proplácením je problém. No. Jinak hold, my to samozřejmě pořizujeme u těch dodavatelů, kteří jsou běžní, my většinou teda Vernier a Pasco, občas něco i dalšího, ale z těch hlavním. Ale zase výhoda těch čidel, teda musím říct, že my třeba opravdu je používáme dlouho. No, že 5-6 let třeba pH čidlou, to máme nějaký 10-letý konduktometrický, máme vlastně 20-letý čidla a pod fungujou. Že vlastně sice ta pořizovací hodnota je vysoká, ale vydrží to dlouho. Ale jasně, no, se na ty peníze a ten začátek je těžký. Jač? Tak další dotazy. Já vím, že už je vlastně 7. Já se omlouvám za to zdržení. No. Myslím, že bylo všima zodpovězeno, že třeba mě ty dotazy, co napadaly, tak pověže, tak jste pak odpověděl i jak instalovat bez Wi-Fi. A... Já třeba mám telefon právě z Windows sama. Mm-hmm. Díky tomu, že skončila podpora, to asi dělí, protože ještě nepoužívá,
Chtěl jsem zeptat, dá se to třeba i ty Windows, těma Windowsama nějak využít, myslíte? Že... Takhle, no, s těma Windowsama už se to prakticky využít nedá. Pár telefonů se dá jakoby na nich změnit ten operační systém na Android, a to je jenom opravdu o pár. Já jsem to i zkoušel, protože, jak jsem říkal, v tom batchi, který jsme měli prostě v těch 800 telefonů, byl i docela slušný počet, jo, telefonů, který právě byly z Windows Mobile, no, ale prostě nešlo to, nepodařilo se mi to. Jo, na ně přeinstalovat Android, já jsem samozřejmě šel tou cestou, nainstaluju na ně Android, protože ty aplikace pro ně nejsou ty, které jsme chtěli, takže zkoušel jsem to reinstalací na Android, ale prostě nedokázal jsem to. V podstatě jsem byl úspěšný jenom těch Huawei a těch Samsungů, to týká s tím. Ono, jakých je hodně, tak prostě proto existuje hodně těch romek a existuje proto i hodně těch cest, jak to vlastně dělat, aby je člověk updateoval. Těch rybíček třeba je míň, HTCček taky, a tam prostě ty cesty nejsou tak prošlapané. Tam bych asi musel jako trochu víc být ten hacker, který by dokázal prostě narušit tu ochranu toho zařízení. Tady k tomuhle jenom se ještě hodí mnohdy třeba výrobce přímo těch mobilů. Nevím, třeba Samsung to má, Motorola to má taky, že kdyby udávají, kdyby mají na svých stránkách i návod, jak přímo třeba přeinstalovat tu romku do toho daného zařízení. Horší je pak sehnat tu ROM. Určitě, myslím si, že když se tam instaluje čistý Android, co je od Google přímo, tak ten i s určitými omezeními, typu nebude fungovat foťák a podobně, by měl jet. No, já jsem u těch Samsungů koukal i po těch oficiálních romkách, ale oni pro ten telefon vždycky jakoby vydají třeba o dvě romky vejš ještě. Ale třeba na ten Android 12 jsem jakoby nemohl najít tu oficiální. Jsem opravdu teda nakonec použil tu linučnu. No, to je tam, že ty romky přímo, jak kdyby je strašný problém se na oficiální, ale že kdyby... Že kdyby jak se vůbec do toho zařízení hledaného dostat, protože kdyby jediný výrobce, který tak nějak má i software pro tady to, tak je právě ten Samsung, má toho Odina svého. No, má Odina. A s tím, že Odin taky je spektakulární, mně se to nepovedlo rozjet na ničem jiném než na XPčkách. A... Jo, já jsem měl teda štěstí. Tak já jsem zkoušel nějaký hodně starý mobil, který nebyl podporovaný tím novým Odinem. Jasně, takže tam bylo potřeba jít na ty XPčka. A jinak Android developerů od Google, přestože se mělo dát dostat do většiny mobilů. Jo, ty jsem taky zkoušel, ale ten Odin byl jednodušší, řekněme, uživatelský, prostě to bylo daleko příjemnější práce. Takže bych řekl, že to zvládne úplně každý. To mám dvě. Ne, myslím jako s tou elektronikou. Jsem nemyslel, že bych nějak byla neschopná, ale ona vždycky třeba zapomíná nabíjet telefon, pak to nadává mě. Jsi to viděl, že tady leží. Jakoby s tím počítačem někdy je trochu to, ale tohle bych určitě zvládla. Tak zdá se, že dotazy byly zodpovězeny. Ještě jednou tady moc děkuji. Já myslím, že všichni našli spoustu inspirace. Ještě tady jeden dotaz. Ano. Co znám těch aplikací, já to bych měla na příklad aplikací nějaké hodní práce a dnes máte programu nebo aby dokázala nahrávat jakoby video se svýbou obrazovkou a záznamem a bez jakože a v nekonečné smyčce jako třeba kamera do auta, ale bez rozsvícení. Já se teda přiznám, že takovou jsme nehledali, no, ale myslím si, že bude existovat. Ale my jsme se teda zabývali hlavně těma chemickýma. Jo, primárně. Vlastně jste mluvila o té bezpečnosti, to Jo, ale my třeba na těch táborech jim to půjčujeme na ocení fotosoutěž, rozeseli jsme mezi ně 10 mobilů a oni to používají vlastně jako ten fotoaparát. Jo, ne, nahlídáme. Ale
No, ale ne mobilární věcí. To jsme řekli prostě na starý, to když někdo přijde a vybere nám to. Tak se nic neděje. To zvládnu. V pořádku určitě. Teď se mě mrzí jenom, že vám nemůžu odpovědět, ale přiznám se, že jsem na tuto aplikaci prostě nehledal. No. Možná tady ještě dotaz. Je jako nějaký tip, teda, jak by třeba učitel chemie jako se k těm použitým telefonům mohl dostat, jako všechny si je koupit teda, nebo třeba jde se domluvit nějaká spolupráce s nějakýma firmama, co to třeba recyklují? No, já pokud máte zájem, tak můžete se mnou se domluvit. Já vám poskytnu ty mobilní telefony. Jo, že vlastně takhle, co se týče mě, tak mě zajímá, jak vlastně na to ty žáci reagují, my jsme něco zkoušeli a jsem schopen poskytnout třeba, nevím, 8 telefonů starších, 10, když mi s těma dětma vyplníte dotazník. Tak to je třeba možnost. Pár dotazníků, kterých já budu vidět, jak na to reagují vlastně, no, jaký jsou s tím potíže a jestli třeba ještě to procento těch mobilů, který protože třeba, že jo, 10 jich funguje, ale 2 můžou fungovat, ale nefungovat. Jo, že se tam něco objeví po čase a prostě to nejde a musí se stejně vyhodit na pomoc. Ale jinak vlastně ty firmy, jo, který dělají nějaký ten sběr, takže tady to by třeba Rema a tak dále, velice často, když se na ně člověk obrátí, tak jsou ochotní ty mobily odprodat po nějakou prostě cenu. A neskoušel se třeba kontaktovat nějakou firmu, protože často firmy mají pro svoje zaměstnance firemní mobily. A co si na potom dělají? Pravděpodobně je potom. No, já jsem ty, jo, ale já jsem ty mobily vlastně téměř výhradně sbíral přes bratra, že on dělá vlastně v tom remobilu. Takže oni je většinou od těch firm dostanou. Jo? Oni většinou nazbírají většinu těch mobilů přes ty firmy. Oni, když se jich chtějí zbavit, tak je dají prostě jim. A oni prostě vyzkoušejí. Zjistějí, kolik jich funguje a ty, který fungují, potom předají nám a my s nimi zkoušíme měřit a dělat prostě pokusy se žákama. Takže proto jsem to neskoušel přes tu firmu, protože já vlastně ten zdroj mám, ale asi by to fungovalo. Jo. Ještě jsem se chtěla zeptat na tu odezvu studentů. Že jste tady zmínil, že nám poskytnete telefon, můžeme to vyzkoušet, úplně dotazníky, ale jaké jsou vaše zkušenosti? No, takhle. Člověk musí dobře hlídat tu baterku. Musí jakoby koukat, co na tom mobilu dělá, a když prostě třeba využívá aplikaci, která nevyžaduje internet, protože jakmile tam je připojení přes Wi-Fi, tak to je potom hodně rychle ta baterka. To daleko rychleji, než přes třeba ty úsporný Bluetoothy, že jo. To je jedna věc. A pak, jak říkám, prostě když to bylo ve třídě, tak jako nebyli nadšení, že mají starý mobily více. Jo, prostě je to nějaký starý, to já bych radši něco novějšího a nemá to tam, já tady nějaký divný Android, protože mi přece jenom ten než vypadá trošku jinak, že jo, a tak dále. Takže jako by v té třídě to nebylo úplně, nebylo z toho psychologického hlediska úplně v pořádku. Vždycky se objevily nějaký mobily, které prostě zlobily a nešly prostě v té hodině použít. Na druhou stranu, kdo teda používá Windows, tak asi ví, že to není jenom otázka starých mobilů, ale mnohdy i nových počítačů z Windows. Ale prostě občas nějaký zlobily, ale já s tím jako víceméně asi ty zkušenosti špatný nemám, jako ty aplikace fungovaly a neřekl bych třeba, že padaly víc než na androidích telefonech novějšího data výroby. No, takže já jako s tím a ani kolegyně Milada, jo, Teplá, vlastně jsme s tím jako žádný větší problémy nezaznamenali, ale zase je pravda, že jsme teda využívali telefony, které jsme dobře vyzkoušeli, že jsme jako fakt vyzkoušeli, jestli teda ten telefon opravdu chodí, opravdu měří, jo, vyzkoušeli jsme, jak na něm jdou ty aplikace, takže pak těm žákům to šlo taky. Jo? A objevilo se tam občas něco, že prostě třeba na tom táboře skoro nic. To šlo úplně v pohodě. Na tom měřili pH, vodivost, rybnice, takové věci. A tam to bylo úplně v pohodě. Tam jsme jim vlastně dali mobil, oni na hodinku odešli, změřili nějaký ty parametry, zaznamenali si to, přišli a prostě měřilo to v pořádku. Ale v té třídě se občas právě potom objevovalo, že ten mobil se třeba jako najednou zrestartoval. Ale nebyly to všechny, byly to třeba 2 z 10. Ale může se to stát. Zase jich máte více, můžete to třeba... Mám jich víc, takže prostě, když to někomu nefungovalo, tak jsem ho přehodil.
Člověk musí být prostě připravený na problém, je to přece jenom starší zařízení, ale já jsem z toho spíš měl dojem pozitivní, bych řekl. Ale teď je otázka, jestli jenom já, protože jsem si jako tam rozchodil a tohle, že a jestli někomu bych zase nepřidělal, že jo, když byste do toho šli, jestli bych vám nepřidělal starosti, to bych zase nerad, no. Ale jako kdyby někdo chtěl, tak je to jeden ze zdrojů. Ještě nějaký dotaz? Ne, tak ještě jenom děkujeme. Přeju pěkný den a šťastnou cestu do vašich domů. Děkujeme.